Jmenuji se Nick Barrett a rád bych vám popsal neuvěřitelnou událost, která se mi přihodila v roce 1979. Tehdy mi bylo 24. Byl jsem dlouhovlasý mladík a rebel, který se ve světě teprve rozkoukával. Jen s pár drobnými v kapsách jsem utíkal na stanici v londýnské čtvrti Waterloo na vlak, jenže ten mi o několik sekund ujel přímo před nosem. Pak ke mně přistoupil nějaký muž. Sdělil mi, že také zmeškal vlak a nabídl mi, že mi koupí večeři. Souhlasil jsem, no a tak jsme šli do podniku Strand Cafe, kde jsme si oba objednali hovězí burgery, hranolky, hrášek a mrkev. Pamatuju si, že mluvil s nepatrným skotským přízvukem. Zíral na mě a moc toho neříkal. Vypadal lehce rozrušený. Vytahoval cigaretu k zapalovači a zase ji schovával. Jakoby váhal. Po večeři mě pozval k sobě do bytu v Muswell Hill, abych přespal na jeho gauči. Byl neústupný. Tvrdil, že mi ráno zaplatí taxík, který mě odveze na stanici. Jenže já jsem se bál, že nestihnu vlak včas. No a když jsem se zvedl, začal být vzteklý až agresivní. Řekl mi, není důvod, abys odešel. Koupil jsem ti večeři. Očekávám tedy, že se mnou půjdeš. Nebude tě to nic stát. Ale já jsem mu prostě poděkoval, potřásl rukou a zamířil zpět na Waterloo. Upřímně, tehdy jsem ho z ničeho nepodezříval. Byl to slušně oblečený muž, který uměl dobře mluvit. Myslel jsem si, že se jenom snaží být hodný, ale teďka chápu, že bych pravděpodobně skončil stejně jako ti ostatní. V odpadní rouře. Dámy a pánové, já jsem Ježíš z Lidlu, neboli Eduard Birke, a vítám vás u další epizody ze série Kdo je zabil? Pořadu, ve kterém se vydáváme do těch nejtemnějších zákoutí lidské mysli. Dneska se zaměříme na příběh sériového vraha Dennise Nilsona, zločince, který nápadně připomíná jeho kolegu Jeffreyho Dahmera. Jenže zas tak moc se o něm nemluví. A to má na svědomí i podobný počet obětí. No tak se pohodlně usaďte, dejte si se mnou kafe a připravte se na napínavý příběh toho, jak se ze zcela obyčejného chlapce stal nelítostný zabiják. Co je možná na tom všem nejhorší, je skutečnost, že mu dokonce i spousta obětí utekla. No a on tím pádem mohl být už dávno za mřížemi. Jenže v té době to prostě nikdo neřešil. Ale to nebudu předbíhat. Dneska nás čeká povídání o mládí na venkově. Experimentování se svým tělem, budeme si povídat o službě v armádě, práce u policie, ale taky ucpaných odpadech a zápachu, který vycházel spod podlahových prken. Vítám vás o případu Dennise Nilsona. Jo a ještě si přihřeju polívčičku. Kdybyste náhodou měli zájem o rozšířenou a o několik minut delší necenzurovanou verzi, bez reklam, tak je k dispozici na mém Hero Hero. herohero.co/EduardBirke. Čeká tam na vás několik kontroverzních bonusových videí, které tady na YouTube být nesmí. Jo a taky tam děláme soutěže. Když tak budu rád, když mi tam do zpráv napíšete, o co byste chtěli soutěžit příště. Minule to byly 3 cool knížky a poukaz na 1000 korun na kulturní zážitek. A taky si tam můžete vybírat témata dalších epizod. Ale nebudu zdržovat a pojďme na to. Dennis Andrew Nilsson přišel na svět 23. listopadu 1945 v malém skotském rybářském městečku Fraserburgh. Byl druhým ze 3 potomků 26-leté Elizabeth Duty White a 25-letého norského vojáka Olava Magnuse Moxheima. Ten, počátkem 40. let, jakožto součást skandinávského druhoválečného odboje, přicestoval se svojí jednotkou do Spojeného království. Zde se po krátké známosti v květnu 1942 oženil s Elizabeth. Dennisův otec Olav Magnus Moxheim si později změnil příjmení na Nilsson, pravděpodobně proto, aby se mi jeho jméno četlo v dnešní epizodě lépe. Hned po navázání vztahu se páru narodil syn Olav mladší, poté zmiňovaný Dennis a následně dcera Sylvie. Otec Olav se o rodinu příliš nestaral. Podle některých zdrojů tvořilo jeho záliby zejména pití alkoholu. Tatínek většinu času trávil buchví kde.
Teda hlavně mimo domov. Chodil se tam prakticky jenom najíst, nechat si vyprat a užít si. Nepříjemnou skutečnost si jeho choť Elizabeth uvědomila až po narození dcery Sylvie. Došla jí trpělivost. Docvaklo jí, že se do manželství vrhla bez přemýšlení a že vlastně všechny děti počaly během krátkých domácích návštěv jejího muže. V roce 1948 se problémový vztah rodičů rozpadl. Některé články uvádí, že se tak stalo až o něco později. Matka Skotka, otec Nor. Ano, Nor. Nor. NordVPN mimochodem podpořilo tohle videobráško. Přátelé, jestli mě už nějakou dobu sledujete, tak asi víte, o čem vám tady budu povídat. Řekneme si o tomhletom hippíkovi, který na mě občas působí jako Ježíš z Lidlu, jindy jako ten týpek z podcastu Hodina dějepichu. Ale teda, co ti můžu říct stoprocentně, tak je to prostě Eda, který pro vás točí True Crime videa. Eda často při zpracování případů zabrouzdá na streamovací platformy, kde by rád sledoval dokumenty a filmy týkající se daných témat. Jenže on si blbec vybírá takový, který nejsou dostupný v jeho oblasti. Díky BBC. Chtěl jsem mít hezký večer, ale teď, protože jsem v Česku, mám leda tak hovno. Co teď? Pomůže mu NordVPN. Eda se jedním kliknutím může virtuálně přesunout do jiné země a získat přístup k u nás nedostupným dokumentům, filmům a seriálům. No a někdy i k lehtivým videím. No co, nesuď mě. Když už mluvíme o pikantním obsahu, tak Eda s oblibou, samozřejmě pouze v rámci práce a vyhledávání informací, brouzdá po pěkně pochybných stránkách. Má se bát? Nemusí. NordVPN chrání vaše data, blokuje malware, skrývá vaši IP adresu a chrání před kybernetickými hrozbami. No a teďka to nejlepší. Navštivte nordvpn.com/Eduard Birke a získejte exkluzivní nabídku. Dvouletý plán s extra měsícem zdarma. A věřte mi, stojí to za to. NordVPN. Bez rizika s 30-denní zárukou vrácení peněz. No a já děkuju NordVPN za sponzorování tohoto videa, odkaz najdete dole v popisku a teď už se vraťme zpátky k případu. Dennis se svojí maminkou a dvěma sourozenci přestěhoval k pobožným prarodičům na skotské pobřeží. Andrew a Lily Whiteovi, kteří nikdy neschvalovali volbu manžela své dcery, svoji holčičku přijali s otevřenou náručí a plně ji po rozvodu podporovali. Navíc vnoučata měli rádi, tak proč si nespestřit stáří? Přece jen jejich dosavadní životní styl okolí popisovalo jako chladný a zatrpklý. Sám Dennis vypověděl, že má na toto období velmi hezké vzpomínky, neboť trávil spoustu času s člověkem, kterého zbožňoval nade vše, se svým rybářským dědečkem Andrew Whiteem. No a to i přesto, že její zdroje popisují jako přísného a lehce mrzutého, technologie a alkohol odmítajícího staříka. Na druhou stranu byl proti jakékoliv práci v sobotu, což velmi cením. Dennis Nilsson měl konečně pořádný mužský vzor. Potřeboval to, zejména když se po ukončení sňatku rodičů otec vypařil jak pára nad hrncem. S dědečkem Dennis trávil hodiny a hodiny času, pravidelnými procházkami a pikniky, které obvykle doprovázely příběhy o rybářských dobrodružství na širém oceánu. Naše procházky byly velmi dlouhé. Chodili jsme někdy i za doprovodu mých sourozenců podél přístavu, přes široký úsek pláže až k písečným dunám, které se tyčily 30 stop za ní. Často mě nosíval na ramenou. Dědeček v mém životě zastával místo mého velkého ochránce a hrdiny. Jako jediný mi dával lásku a ukázal mi, co znamená někoho milovat. Mému rešeršistovi Františkovi se podařilo najít informace o tom, že existuje teorie, že dědečkův a Denisův vztah zasahoval až do intimních rovin. Nicméně ale musím zdůraznit, že jde pouze o nepodložené spekulace, které se nikdy nepodařilo potvrdit. Vřelé chvíle s dědečkem však skončily krátce před Denisovými šestými narozeninami. Psal se podzim roku 1951. Prázdniny dávno pryč, a skotská mládež se připravovala na každoroční oslavu všeho paranormálního, na předvečer svátku všech svatých. Halloween. Jenže pro malého Dennise Nilsona Halloween toho roku představoval v jeho životě něco mnohem temnějšího než jenom duchy a skřítky, zbájí a mýtů. Dne 31. října 1951 se dědeček s vnukem rozloučil a vydal se na tradiční pracovní rybářskou výšku vstříc širému severnímu moři. Neměl to však dělat. Za poslední dobu
se mu rapidně zhoršilo zdraví. Domů se už nevrátil. Během plavby zemřel na infarkt. Bylo mu pouhých 62 let. Po nálezu Andrewovy lodi přivezla pobřežní hlídka dědečkovo tělo domů. Aby rodina malému Denisovi vysvětlila, co se vlastně stalo, uchýlila se k milosrdné lži. Víš, dědeček jenom spí. Odešel na lepší místo. Chtěl bys ho vidět a naposledy se s ním rozloučit? Optala se truchlící maminka. Denis v pozdějších rozhovorech vypověděl, že situace, kdy její matka zavedla k otevřené rakvi, v něm zakořenila pravděpodobně nejživější vzpomínku na mládí, od které se odvíjel jeho budoucí život. Uvnitř chlapce se formovalo trauma. Pochopil, že se jeho oblíbený a milovaný společník už nikdy nevrátí. Denis se stal zamlklým a tichým dítětem, které místo aktivit s kamarády nejraději samo chodilo k přístavu pozorovat rybářské lodě. Doma se zřídka účastnil rodinných aktivit a ustupoval před jakýmikoliv pokusy dospělých členů rodiny projevit mu náklonost. Jiné zdroje naopak uvádějí, že v tomto období se nejvíce rozuměl se svojí mladší sestrou, se kterou si rád povídal a nebo hrál společenské hry. Naopak svého staršího bratra vůbec nemusel. Žárlil na něj. Vadilo mu, jaké nespravedlivé množství pozornosti mu věnovala matka s babičkou. Navíc, mezi ostatními vrstevníky byl velmi populární. Tak proč Denis ne? Odpověď je poměrně jednoduchá. Traumatická událost měla na jeho mladou mysl silný dopad. Denis se uzavřel do světa samoty a podle psychologů nebyl schopen navazovat jakékoliv zdravé přátelské vztahy. Natož milovat jinou osobu. No a tak Denis pokračoval ve svých oblíbených vycházkových kratochvílích, jenže teďka už zcela sám, bez dědečka. Někdy v letech 1954 nebo 1955 při jedné z takových samotářských tour na pláž v Inveraloči, která se nachází asi 4 míle východně od Fraserboro, se Nilsson rozhodl zaplavat si. Jenže žádný Michael Phelps to nebyl a téměř okamžitě se nalokal vody, spanikařil, mával rukama a lapal po vzduchu, který se ale ve vlnách nenacházel. No a tak se začal topit. Když se zachvácen panikou smířil s tím, že jeho život co nevidět skončí, najednou pocítil klid v duši. Byl to snad dědeček? Pomohl mu jeho duch? Jelikož tady nejsme v pořadu Věřte, nevěřte, tak vás nebudu dlouho napínat. Život Denisovi zachránil jiný mladík. Mnohem zdatnější plavec, který potenciálního utopence vytáhl na břeh. Ach, ten pocit bezpečí. A ten jeho statný zachránce. Líbil se mu. Nebo snad ne? Denis se cítil zmateně. Styděl se za pocit, že by jej mohli přitahovat muži. Proto svoji sexualitu skrýval před rodinou a okolím. Je pravda, že homosexualita tehdy nebyla moc v kurzu. Navíc sám Denis tehdy věřil, že jakákoliv přitažlivost může být způsobena pouze náklonností a péčí, které se mu od chlapce z pláže dostalo. Navíc podle Denise všichni chlapci, kteří ho přitahovali, měli podobné rysy v obličeji jako jeho mladší sestra Sylvie. Proto jí prý při jedné příležitosti zkoušel osahávat. Nicméně se Nilsson svěřil, že mělo jít, podle jeho mínění, o projev vděku a sourozeneckého opatrování. Intimní kontakt prý nikdy nevyhledával. Jenže je otázkou, zda je to pravda. Jedné noci se totiž Denis vydal za svým spícím bratrem a začal se s ním mazlit. Sourozenec se však probudil, Nilsna odstrčil a vysmál se mu. Osočil jej z homosexuality a později Denise kvůli jeho možné orientaci začal veřejně popichovat. Například ho nazýval holkou, respektive teda ho oslovoval výrazem hen, což do češtiny sice znamená slepice, nicméně jde o skotský slangový výraz pro mladou holku. Denis se od bratra nenechal pošťuchovat. Sám zpočátku věřil, že je spíš bisexuál. Přece jen mazlil se se sestrou a chlapci, kteří se mu líbili, měli podobné rysy jako ona. Jenže pak postupně zjišťoval, že to nemusí být úplně pravda. Jednou se totiž svěřil, že se při jedné příležitosti, pravděpodobně důsledkem experimentování s vlastní orientací, laskal s jistým starším mladíkem, což mu podle jeho vlastních slov nepřipadalo vůbec nepříjemné. Spekuluje se, že mělo jít o syna místního duchovního,
Nicméně je taktéž možné, že jim byl Dennis jenom nezdravě posedlý a že často o něm snil. Mezitím Dennisova matka Elizabeth usoudila, že je na čase posunout se životě trošku dál. No a tak byla svolná k nové známosti. Ve chvíli, kdy se začala poohlížet po novém bydlení, se seznámila s mužem jménem Andrew Scott. Ten se živil buď jako dělník, anebo jako stavař. Každý zdroj tvrdí trošku něco jiného. Elizabeth se za Andrewa brzy provdala a počala s ním další 4 děti. Novopečená rodina se v roce 1955 přestěhovala do nedaleké, asi 13 kilometrů vzdálené vesnice Stricken. Poznámka, můj rešeršista František si všiml zajímavého detailu. Elizabetin otec se jmenoval Andrew. Její první manžel měl prostřední jméno, taky Andrew. No a její druhý muž byl taktéž Andrew. Zajímavé, Dennis Nilsson z počátku svého nevlastního otce nenáviděl. Nelíbilo se mu, jak přehnaně dbá na disciplínu, kterou stejně, podle jeho slov, otčím měřil 2 metrem. Nicméně ale nutné podotknout, že Dennis prakticky nezlobil. Ve škole neměl skoro žádné problémy a stejně tak poctivě dbal na dodržování zákonů. Navenek byl zcela obyčejným a tichým klukem. Sám ale později na nahrávkách z výpovědí řekl, že šlo pouze o zdání a že lidé prostě jen nevnímali. Já jsem byl problematický chlapec. Nikdo si toho jenom nevšiml, řekl. Ve škole Nilsson disponoval nadprůměrným prospěchem. Projevoval cit pro historii a umění, ale sportu se vyhýbal. Volný čas rád věnoval zvířatům. Například se staral o opuštěné holuby a byl neuvěřitelně smutný, když mu je vandalové pozabíjeli pro zábavu. Dále se před oslavou 15. narozenin rozhodl nastoupit do dobrovolnické mládežnické organizace sponzorované Ministerstvem obrany Spojeného království a britskou armádou. Jmenovala se Army Cadet Force. Zde se mu dostalo výcviku v oblasti vojenských znalostí, obratnosti, práce se střelnými zbraněmi, orientace v terénu, první pomoci, fyzické kondice a práce v komunitě. Dennis považoval britskou armádu za potenciální cestu k útěku ze svého venkovského původu. Nilsson povinné základní vzdělání dokončil v roce 1961. V tradičním vzdělávacím systému nehodlal pokračovat příliš dlouho. Po obdržení vysvědčení se na 3 týdny nechal zaměstnat v místní konzervárně. Pak informoval svoji matku o tom, že má v úmyslu vstoupit do armády, kde se hodlá vyučit jako vojenský kuchař. Není zcela známo, zda Dennisova maminka souhlasila či nikoliv, nicméně není to úplně důležité. Nilsson úspěšně složil přijímací zkoušky a obdržel oficiální vyjádření, že bude moci v září 1961 narukovat na několikaletou službu u armádního kuchařského sboru Army Catering Corps v kasárnách St. Omer v anglickém městečku Aldershot. Na této základně měl za úkol naučit se potřebným kuchařským dovednostem. Až po prokázání určitého stupně umu mohl být převelen v uvozovkách do ostrého provozu. Stejně jako ve školní lavici, i v armádě začal Nilsson vynikat ve svých povinnostech, což si ostatně moc užíval. Dokonce svůj výcvik popsal jako nejšťastnější chvíle jeho života. Vychutnával si možnosti cestování, které mu vojenská služba poskytovala, a s láskou vzpomínal na slavnostní přehlídky. Za takový vrchol považoval tu, které se zúčastnila samotná královna v doprovodu polního maršála Lorda Montgomeryho z Alamainu. Vojenská služba představovala tvrdou práci, disciplínu, pevnou morálku, ale i spoustu nových přátel, kteří se s Dennisem nakonec rozuměli. Jenže teď byl Dennis Nilsson starší a vyspělejší a s ním i jeho libido. V neustálé přítomnosti vysportovaných mužů se v Nilssonovi probouzela silnější a silnější erotická touha po jeho přátelích. Jenže oni by jeho náklonnost pravděpodobně neopětovali. No a tak musel svoji orientaci i nadále tajit. Proto se například nikdy nesprchoval s ostatními, aby si nevšimli, že ho vzrušují muži. Pokaždé čekal na chvíle, když umývárny zaly prázdnotou, a on se tak mohl například kromě hygieny i nerušeně ukájet. Neustále bojoval s pocity viny a černé myšlenky zaháněl tvrdou prací a studiem, kvůli kterému se do armádního sboru přihlásil. Jeho hlavním předmětem učení byl obor řeznictví.
Naučil se všechno. Pracovat s různými druhy masa, od velkých jatečních zvířat přes drůbež, ryby až po zvěřinu. Dokázal maso bourat, porcovat, vykošťovat, stahovat z kůže či jinak upravovat. V polovině roku 1964 Nilsson složil takzvanou první vstupní zkoušku, díky které mohl být oficiálně přidělen do skutečného terénu, údajně jako pomocný kuchař. Nastoupil k prvnímu praporu královských střelců v Onasbricku v západním Německu. Na evropské pevnině se toho během Denisovy služby příliš nedělo. Často tedy s přáteli vysedával a popíjel alkohol, kterému brzy přišel na chuť. Díky němu se už tolik nestyděl a opadla z něj veškerá plachost. No a právě ve stavu opilosti dostávalo Nilssonovo podvědomí prostor k protlačení všech jeho nejtajnějších intimních fantazií na povrch. Přišel na to, že se mu líbí, když jsou objekty jeho představ zcela bezvládné. V případech, kdykoliv on a jeho kolegové nadměrně pili, Nilsson dokonce sám předstíral, že je zcela bezvládný, v naději, že ho některý z jeho kolegů pohlavně zneužije. Po dvou letech služby v Onasbrku se Nilsson vrátil na svoji domovskou základnu v Británii, kde složil zbylé kuchařské zkoušky. Stát jej poté vyslal na službu do Norska. Ve Skandinávii se trval pouze jeden rok. Pak zamířil do státu Aden, který je dneska součástí Jemenu. Zde vařil ve věznici Al-Mansoura. Místní nasazení však bylo mnohem nebezpečnější než jeho předchozí působení. V dnešním Jemenu docházelo k občasným ozbrojeným přepadením jejich kasáren, kde jejich jednotku bohužel zasáhlo několik ztrát. To vše Denis barvitě viděl. Byl svědkem masakru. Výjevy, které se mu navždy zaryly do mysli, nezmizely ani když se ukájel. Nilsson si uvědomil, že ve svých fantaziích rád vzpomíná na mrtvá těla zabitých vojáků. Na rozdíl od předchozích vojenských základen měl Nilsson v Adenu vlastní pokoj, který mu poskytoval dostatečné soukromí k poznávání vlastního těla a toho, co se mu líbí. Jeho rozvinuté fantazie o styku s neodolatelným zesnulým partnerem, které se nenaplnily, si Nilsson kompenzoval tím, že si všechno představoval, když onanoval při pohledu na své obnažené břicho v zrcadle. Údajně se předtím mazal olejem a modřil si rty rtěnkou či nějakou barvou. Denis si dokonce svoje techniky vyladil tak, že při jedné příležitosti zjistil, že pomocí několika zrcadel mohl vytvořit efekt, díky kterému to vypadalo, že je s ním při aktu přítomen ještě jiný muž. Mezi další Nilssonovy ukájecí předlohy, kromě teda zesnulých vojáků, patřila například zajímavá historka, která se mu v Adenu přihodila. Denise jednoho dne málem unesl arabský taxikář. Ten Nilssona omráčil a naložil do kufru svého auta. Nilsson však nabyl vědomí ještě předtím, než dorazili do cíle, kde s ním taxikář chtěl Bůh ví co provést. Jakmile únosce otevřel kufr s úmyslem vytáhnout Nilssona ven, Denis ho srazil na zem násadou od zvedáku, bil ho, dokud neupadl do bezvědomí, no a pak ho nechal zamčeného ve vlastním kufru. Bohužel, nikde v dostupných zdrojích není dostatečně popsáno, co události předcházelo, anebo co se dělo poté. No a proto musíme pracovat jenom s tím, co je známé. Ale zpátky k případu. Jako další masturbační představa, Denis si posloužil obraz s názvem Vor Medúzy, nebo také Prám Medúzy, chcete-li. Pochází z roku 1817 až 1818 a je od francouzského malíře Theodora Géricaulta. Z Adenu byl Denis po dokončení tamní mise přidělen zpátky do Velké Británie, kde sloužil u pěšího pluku Argyll and Sutherland Highlanders. Ten Nilssona umístil do kasáren Seaton v Plymouthu v jihozápadní Anglii. Podle jeho slov tady denně vařil pro 30 vojáků a dva důstojníky. Jinak ve Spojeném království vařil zhruba po dobu jednoho roku, než jej, anebo celý pluk, z nám neznámého důvodu přeložili na Kypr a o několik měsíců později znovu do Německa. Tentokrát ale do západního Berlína. Jo, v Berlíně to byla paráda. Tehdy se tamní senát snažil do města přilákat mladé lidi a řešit tak problém zvyšujícího se průměrného věku berlínských obyvatel. No a tak například hodně podporoval noční život. V rámci jednoho z bujarých večerů si Denis Nilsson usmyslel, že by rád zažil první intimní zkušenosti se ženou.
Vyžádal si tedy služby jedné z místních placených společnic. Po aktu se okamžitě chlubil kolegům, popisoval všechno do těch nejbarvitějších detailů a možná i přeháněl. Prý byl v sedmém nebi. Jak by řekla skupina Lucie, ptali se mě, jestli jsem už něco měl s nějakou holkou a já jim řekl, že jasně. Ptali se mě, kolik jsem jich stačil poznat a já jim řekl, že spousty. Ptali se mě, co jsem s nima dělal, no a já jim řekl, že úplně všechno. Každopádně, stejně jako v téhle písničce, tak Denis lhal. Nechápu, co na tom všichni mají. Styk se ženskou je strašně přeceňovaný a depresivní. Poznámka. Ve spoustě zdrojích se často uvádí, že měl s prostitutkou přijít o panictví. Jenže není ale úplně známý, jestli je to pravda. V knize spisovatele Briana Masterse, který se ve svém díle věnoval životopisům sériových vrahů, se uvádí, že už během působení na Středním východě měl Denis navázat sexuální vztah s jistým arabským mladíkem. Z Berlína se Denis Nilsson na chvíli přesunul ke královské gardě. Na Češej po chvíli, v lednu 1971, převeleli k jinému regimentu, tentokrát na Shetlandských ostrovech. Zde se beznadějně zamiloval do 18-letého vojína. Jeho city však nebyly opětovány a Nilsson je tak s provinilým pocitem musel dusit uvnitř sebe. Poslední noc, kterou na souostroví trávil, spálil desítky fotografií a filmových pásek, na kterých se s vojínem objevuje a které společně natočili při různých společenských aktivitách. Po působení na Shetlandech Denis Nilsson údajně dostal nabídku stát se vojákem z povolání. Dostával by tedy plnohodnotný plat. Jelikož jej ale do jisté míry zklamal tehdy čerstvý etnonacionalistický konflikt v severním Irsku, tak s trpkým pocitem z politické situace usoudil, že přišel čas po více než 11 letech armádu opustit. Dosáhl hodnosti desátníka, přesněji tedy spíše korporála, chcete-li. Jinak se téhleté funkci lidově říká kaprál. Po ukončení své vojenské kariéry se 27-letý Denis vrátil na venkov za svými příbuznými. Poohlížel se zde po nových pracovních možnostech a hledal uplatnění. Jeho matka jej ale zastavila. Mě nezajímá, kde budeš pracovat. Ty se v životě nestratíš. O tvoje zaměstnání se nebojím. Ale pomýšlel jsi taky někdy na rodinu? Kdy se oženíš? To však Denis v plánu neměl. Atmosféra ve staré domovině houstla. Vše vygradovalo jednoho večera, kdy se Denis připojil ke svému staršímu bratrovi, jeho ženě a ještě jednomu dalšímu páru ke sledování dokumentu či reportáže o homosexuálech. Tu všichni odsoudili. Teda až na Denise. Ten jediný se za práva gejů postavil. Následovala rvačka. Není zcela jasné, kdo souboj vyhrál, nicméně vyústil v to, že se Nilssonův starší sourozenec Olaf svěřil matce, že Denise podezřívá z homosexuality. Rodina Nilssona téměř odsoudila. S bratrem už nikdy nepromluvil a s matkou téměř přerušil všechny kontakty. Pouze sporadicky si dopisovali. V reakci na zledovatelé rodinné vztahy se Denis Nilsson odstěhoval do anglického hlavního města, do Londýna. V Londýně se Nilsson zapsal do řad metropolitní policie v naději, že zde opětovně nalezne hrdost a naváže nová přátelství, podobně jako tomu bylo v armádě. Nejprve jej čekal čtyřměsíční výcvik, po kterém obdržel služební číslo Q287. Svoji službu započal v oblasti Willesden. I přesto, že se mu jakožto strážníkovi povedlo zatknout několik darebáků a výtržníků, vojenskou službu to nikdy zcela nenahradilo. Chyběla mu disciplína, drill, kamarádství a sounáležitost, kterou nalézal u vojska. Osamocení si Denis snažil kompenzovat pravidelnými návštěvami gejbarů. V nich často pil až do němoty a snažil se navazovat styk s jinými muži. Byť se snažil, aby z jednorázovek vznikl nějaký vážný vztah, příliš se to nedařilo. Tahle setkání vždycky byla tak dušiničící. Absolutně bez jakékoliv přidané hodnoty. Pokaždé jsem těm lidem propůjčoval svoje tělo, aby si užili, zatímco já marně hledal vnitřní klid. Klid Nilsson hledal bezvýsledně. V srpnu téhož roku mu zesnul otec. Svému synovi zanechal 1000 liber.
Většina dědictví však rychle skončila v lihu. Doslova. Dennis svůj nezřízený životní styl plný alkoholu prokládal prací u policie. Pomalu ale jistě mu docházelo, že by jakožto policista měl jít lepším příkladem. Hodí se vůbec pro povolání na pozici strážce zákona? Nabyl pochybnosti. Rozhodování mu usnadnila situace, kdy při noční pracovní pochůzce zasvítil do zaparkovaného auta a přistihl homosexuální pár při pohlavním styku. Podle tehdejších zákonů je měl zatknout. Ne, že by intimnosti mezi muži byly nelegální, to ne. Nicméně, vyhláška zakazovala soulož na veřejnosti. Nilsson se nedokázal přimět k zadržení milenců. V prosinci 1973, pouhý rok po nástupu, odstoupil ze služby. V tu chvíli se Nilsson dostal na pokraj chudoby. Dokonce byl nucen prodat svoji medaili za zásluhy, aby byl schopen zaplatit nájem za svůj byt v severním Londýně na Manston Road. Naštěstí si nedlouho poté našel práci jako hlídač v jedné bezpečnostní agentuře, zatímco se poohlížel po stálejší a lépe placené pozici. Zamířil na úřad práce. Shodou okolností tam našel právě práci. Kde? No, na tom úřadu práce. Sakra, teď úplně nevím, jak to mám vysvětlit. Jo, už vím. Získal práci jako státní úředník na úřadu práce v Denmark Street. Jeho primární úlohou bylo najít zaměstnání pro nekvalifikované dělníky. Na svém pracovišti byl Nilsson známý jako tichý, svědomitý zaměstnanec, který byl aktivní v odborovém hnutí. Často pracoval přes časy, pomáhal kolegům a na lidi byl příjemný, což se na úřadech vždycky hodí. Díky svému zodpovědnému přístupu se Dennis později vypracoval na pozici výkonného ředitele s dodatečnými kontrolními povinnostmi. Od instituce obdržel kancelář na jiné pobočce, a to v Kentish Town. I v těchto časech Dennis trávil volné chvíle v gejbarech. Nyní ho ale navazování vztahů na jednu noc nějak extra nezajímalo. Chodil tam spíše kvůli rozhovorům. Hledal podobně osamělé duše, se kterými by prohodil pár vlídných slov, něco dobrého pojedl a popil. Při cestě do jednoho z podniků, některé zdroje uvádí, že se tak stalo, když už šel domů, si jedné listopadové noci všiml, jak před putikou nějací dva chuligáni ohrožují bezbraného 20letého mladíka. Dennis okamžitě do hádky zasáhl a chlapce se zastal. Byl mu neuvěřitelně vděčný. Představil se jako David Galichan. Ve slovníku se mi podařilo najít dvě výslovnosti jeho jména, buď je to Galichan a nebo Galahan. Každopádně slovo dalo slovo a už se toho šištrádovali k Davidovi domu. Zde strávili večer pitím a povídáním. Nilsson se dozvěděl, že Galichan se nedávno přestěhoval do Londýna, že je gay, je nezaměstnaný a že žije v hostelu. Poznámka. V některých článcích se píše, že Davidovo bydliště na adrese Tynemouth Road číslo popisné 80 nebylo hostelem, ale pronajatým pokojem v soukromém domě. Po společně strávené noci se oba dohodli, že by si mohli najít nějaké společné bydlení. Shodou okolností Dennisovi zbylo něco málo z dědictví, které mu odkázal jeho otec, tudíž stěhování a zaplacení kauce nebyl žádný problém. O několik dní později se dvojce šla podívat na přízemní byt na Melrose Avenue s číslem popisným 195. Dostali nabídku, že pokud se do nemovitosti nastěhují, tak mohou využívat zahradu v zadní části pozemku. Přesvědčilo je to. Byť měl být byt na Melrose Avenue zařízený a zcela v pořádku, opak byl pravdou. Hned po nastěhování pár zjistil, že není všechno zlato, co se třpití, a že předchozí obyvatelé místo zanedbávali a ničili. Během následujících měsíců milenci celý byt opravili, vymalovali a zařídili. Velkou část práce vykonal tehdy nezaměstnaný David, a to zejména díky právě nadměrnému množství volného času. Dennis se naopak považoval za živitele vztahu. Dvojce žila šťastným a harmonickým životem. Dávali si zamilované přezdívky a dokonce si pořídili fenku křížence jménem Bleep. Idylka vydržela zhruba jeden rok. Vztah poté sklouznul do povrchní roviny. Muži spolu začali býti spíše ze zvyku a bujelo mezi nimi určité napětí. Muži spali v oddělených postelích a oba si začali přivádět domů příležitostné sexuální partnery. Často se ostře hádali. Galichan však trval na tom, že nikdy nedošlo k žádnému fyzickému konfliktu. Vztah se rozpadal. Hádky eskalovaly
až nakonec v květnu 1977 Nilsson Davida požádal, aby z bytu vypadnul pryč. Gelichan si žádost dal k srdci a na dobro se odstěhoval. Když se vztah definitivně rozpadl, Nilsson se pokusil svoji samotu zaplnit větší pracovní pílí, poslechem hudby a obnovil své návštěvy londýnských gaybarů. Stále častěji utápěl svoji samotu v lahvích rumu a piva. Ke konci roku 1978 Dennis upadl do hluboké deprese. Stalo se tak poté, co strávil Vánoce sám ve svém bytě. Mezitím navázal několik krátkých vztahů, ale žádný z nich nevydržel déle než pár týdnů. No a tak zůstal sám se svými temnějšími a temnějšími myšlenkami. A co se nestalo? Vrátili se mu staré fantazie o smrti. Psalo se 29. prosince 1978. Toho dne Denise zžírala osamělost. Vánoční svátky v prázdném bytě, což se pravděpodobně bude opakovat opět i na Silvestra. Nebo snad ne? Denise cítil, že musí za každou cenu opustit svůj byt a vyhledat společnost. Toho dne se opět vydal do svého oblíbeného baru Cricklewood Arms. Zde plánoval pít až do zavíračky. Jenže po pár skleničkách mu do oka padnul jistý mladík. 14-letý Stephen Dean Holmes. Zrovna se vracel z rockového koncertu. A jelikož byl stále v rozjařené náladě, skočil si ještě na jedno pivko. Jenže barman požadoval občanku. A jelikož Holmes kvůli svému nízkému věku žádnou neměl, tak mu barman odmítl nalít. Příležitosti okamžitě využil Dennis Nilsson. Hej, já když tak nějaké pivo doma mám. A možná i něco ostřejšího. Tak co kdybychom zašli ke mně domů? Nilsson si myslel, že Stephenu Holmesovi je tak 17 let. Natěšený klučina souhlasil. Po společně propařené noci se Nilsson probudil o něco dříve než Holmes. Opatrně se spícím mladíkem pomazlil. Bál se ho zbudit, aby nechtěl odejít domů. Další opuštění by neunesl. Jenže, co když existuje způsob, jak by mohli společně strávit oslavy nového roku a možná i dobu ještě o něco další? Denisi Nilssonovi přeskočilo. Sáhl po kravatě, obkročmo se posadil na Holmese a škrtil jej až do bezvědomí. Pak chlapce utopil v kbelíku s vodou. Nilsson Stephenovo tělo následně umyl ve své vaně, položil jej na postel a následně ho hladil a dvakrát se nad zesnulým ukojil. Klasický pohlavní styk Nilsson neskoušel. Podle jeho slov bylo Holmesovo tělo příliš dokonalé a krásné pro ubohý rituál běžného sexu. Jakmile nastal rigor mortis, Dennis rozebral podlahové parkety a uložil tělo do prostoru pod nimi. Zde se trvalo 8 měsíců do doby, než 11. srpna 1979 na zahradě za svým bytem rozdělal oheň, ostatky spálil a to, co z nich zbylo, pak pohřbil. Poznámka. V některých článcích a dokumentech se uvádí, že ostatky nespálil, ale rovnou pohřbil. Jinde se naopak píše, že je nepohřbil, ale jednoduše spálil. No a je tedy otázkou, která verze je pravdivá. Tělo chlapce policie identifikovala až 12. ledna 2006. Jiné zdroje tvrdí, že identifikace proběhla až v listopadu. Po aktu Dennis pocítil silné výčitky svědomí. Dokonce možná i strach. No a proto si na několik měsíců dával neskutečný pozor. Jenže v říjnu roku 1979 se v Denisově temné části mozku opět objevila touha po vzetí života. Toho dne opět vysedával v hospodě. Tentokrát v jedné na St. Martin's Lane. Zde spatřil mladého hongkongského studenta Andrewa Ho. Dali se do řeči, přičemž mu Nilsson opět slíbil něco dobrého u něj v bytě a navrhl, že když už budou mít soukromí, tak by si mohli i zašpásovat. V bytě se Dennis pokusil Howa uškrtit, nicméně Andrewovi se podařilo z vrahova pevného sevření vyvléknout a z pasti utéci. Incident okamžitě nahlásil na policii. Dennis Nilsson byl poté vyslechnut místním oddělení. Bohužel však kvůli tomu, že všechno svedl na intimní hrátky a kvůli skutečnosti, že student Andrew Ho se rozhodl situaci dále neřešit, nebyl pachatel trestán. Že by si teď začal Dennis konečně dávat pozor? Nikoliv. Dva měsíce po pokusu o Howovu vraždu, 3. prosince 1979,
se Nilsson seznámil s 23-letým kanadským studentem, Kennethem Okendenem, který byl v tu dobu v Anglii na návštěvě u svých příbuzných. K jejich setkání došlo během tradičního popíjení, tentokrát v jisté hospodě v londýnské, turisticky asi nejvíce zajímavé čtvrti West End. Zde se nachází například Oxford Street, Piccadilly Circus, Trafalgar Square a nebo Soho. Právě do zmiňované oblasti Kenneth Okenden zabrousil. Chtěl vidět památky. Jakmile se tuto skutečnost dozvěděl Nilsson, vycítil příležitost. Aha, tak turista, jo? No a nechtěl by ses tady se mnou projít? Mohl bych ti ukázat všechny významné pamětihodnosti a něco ti k ním třeba říct. Co ty na to? Okenden přijal. Nilsson pak studenta pozval k sobě domů pod nabídkou teplého jídla a alkoholu. Dvojice se cestou do Nilssonova bydliště zastavila v jedné z hospod, kde nakoupila whisky, rum a pivo, přičemž Okenden trval na tom, že se o účet podělí. No a pak dorazili k Denisovi domů. Nastává okno. Denis si prý z večera moc nepamatoval. A jediné, co viděl v mysli, tak nějak jasně byly útržky okamžiků. Jedním z nich byla situace, kdy Okendena začal škrtit drátem od sluchátek, zatímco nic netušící Kanaďan poslouchal hudbu. Táhl ho po podlaze, zatímco on se vehementně bránil. Po odvedeném masakru si Denis nalil skleničku lihoviny a pokračoval v poslechu hudby ve sluchátkách, kterými Okendena před chvílí uškrtil. Jeho tělo a kůže lze popsat jako velmi krásné. Pohled na toho chlapce mě téměř dohnal k slzám. Podobně jako sériový vrah Jeffrey Dahmer si i Denis Nilsson toužil intimní, avšak vražedné okamžiky zvětšnit. Proto si následujícího dne zakoupil fotoaparát Polaroid. S ním pak Okendenovo tělo vyfotografoval v různých sugestivních polohách. Poté položil zesnulého mladíka na postel, zatímco v jeho přítomnosti několik hodin sledoval televizi. Pak tělo zabalil do folie vyrobené z několika plastových pytlů a uložil ostatky, jak jinak než pod prk na podlahy. Přibližně 4x během následujících 2 týdnů Nilsson vytáhl Okendenovo tělo spod podlahových prken a posadil ho na křeslo vedle sebe, zatímco společně v uvozovkách sledovali televizi a pili alkohol. V tu dobu bylo okolí zaplaveno plakáty s chlapcovou podobiznou. Jako jedna z mála Nilssonových obětí byl totiž nahlášen jako pohřešovaná osoba. Teď budu možná trošku předbíhat, nicméně si myslím, že se sem tahle ta vsuvka hodí. Možná se ptáte, proč zmizelých nebylo nahlášeno víc. No, Denis Nilsson byl inteligentní a podle toho si své oběti vyhlížel. Vybíral si je z řad bezdomovců, kluků, co utekli z domova, nebo gejů. Připomíná BBC. Všechny potkával většinou v místních barech či na ulici a pod různými záminkami je nalákal k sobě domů. Nejdříve mladé muže, z nichž některým ještě nebylo ani 18, uškrtil, případně utopil a poté si různě v uvozovkách hrál s jejich mrtvými těly. Mil je, převlékal, fotil a ukájal se nad nimi. Mimochodem, jakmile byla oběť zabita, obvykle tělo vykoupal, oholil veškeré ochlupení na trupu, aby to odpovídalo jeho fyzickému ideálu krásy, a poté nanesl make-up na jakékoliv zjevné skvrny na kůži. Tělo také obvykle oblékl do ponožek a spodního prádla, než s ním vůbec začal mluvit. Obětí číslo 3 se stal 16-letý mladík Martin Brandon Duffy, který se ve městě Birkenhead učil na kuchaře. Jenže, poté co jej předvolala k výslechu dopravní policie kvůli častým jízdám na černo, utekl z domova. Do Londýna se vydal stopem. Jeho rodiče o ničem nevěděli. Jeden z Martinových sourozenců deníku Echo sdělil. Martin se nikomu neozval. Neviděli ho ani přátelé, u kterých obvykle býval. Prostě jednoduše nám zmizel před očima. Ale nikdy jsme ho nepřestali hledat. Táta měl celé ty roky jeho fotku na nočním stolku. Každý večer se na ní podíval a říkal si, ach jo, kde pak jsi, synku? Některé zdroje uvádějí, že Martin Brandon Duffy první noc spal u svých známých. Jiné naopak tvrdí, že v Londýně žádné přátele neměl a že prakticky od svého příjezdu musel zvolit bezdomovecký styl života. Bohužel, tuhletu informaci se mi nepodařilo ověřit. Co však jisté je, že nejméně 4 noci spal Duffy poblíž či v prostorách železniční stanice Euston, než ho 17. května 1980 potkal Denis Nilsson, když se vracel z pracovní konference. Vzpomínám si na to, jak byl vyčerpaný a hladový.
a jak s radostí přijal nabídku noclehu a teplého jídla. Po večeři a dvou pivech si šel Martin lehnout. Nilsen na něj vlezl, zaklínil mu ruce pod peřinou a přešel ke škrcení. Nilsen mu obvázal krk, pak se zároveň posadil na Duffyho hruď a utáhl oprátku. Chlapec sice omdlel, ale bylo zjevné, že stále dýchá. Nilsen ho tedy přenesl do kuchyně, kde jej utopil v dřezu s napuštěnou vodou. Následně chlapce došoural do koupelny, kde si společně vlezli do vany. Mrtvolu pak posadil do kuchyně, ke stolu. Na Češi Nilsen později přenesl do ložnice, kde řádění předtím začalo. Tam zesnulého po dobu 4 dnů zahrnoval polibky a lichotkami. Na 2 dny tělo schoval do skříně. Nicméně poté, co se začalo nafukovat, ho schoval pod podlahu. O 3 měsíce později, 20. srpna 1980, se Nilsen seznámil s 26-letým Williamem Davidem Sutherlandem. A to v hospodě poblíž Piccadilly Circus. William příležitostně pracoval jako mužský prostitut. Podrobnosti o jeho skonu však neznáme. Nilsen si je totiž vůbec nepamatoval. Nilsen začal zabíjet stále častěji. Kvůli nadměrné četnosti byly Denisovy vzpomínky na oběti velmi mlhavé. Nicméně si často barvitě vybavoval, jak byla každá oběť zavražděna, a také to, jak dlouho bylo tělo před čtvrcením uchováno. Nicméně, kvůli nedostatečným vzpomínkám nebyla velká část zavražděných nikdy identifikována. Září 1980, jméno neznámé. Mělo jít o irského dělníka, který měl před skonem na sobě starý oblek a ušmudlané boty. Měřil asi 1,75 m a mohlo mu být něco okolo 27 až 30 lety. Nilsen se s dělníkem údajně seznámil v hospodě Cricklewood Arms. To, jestli oběť skutečně existovala, nelze potvrdit, jelikož se Dennis Nilsen později přiznal, že si tuto vraždu zcela vymyslel. Říjen 1980, jméno neznámé. 6. oběť popsal vrah jako štíhlého muže. Prostituta, vysokého přibližně 1,78 m, ve věku 20 až 30 let. Údajně byl filipínského nebo mexického původu. Podle Nilsena měla tato oběť rysy podobné romským. Listopad 1980, jméno neznámé. Tuto oběť Nilsen popsal jako anglického tuláka ve věku kolem 20 let, kterého potkal spícího na ulici Charing Cross Road. Byl vyhublý, s bledou pletí a chybělo mu několik zubů. Nilsen mladíkovi nabídl nocleh a teplou stravu. Načež odjeli taxíkem do Nilsenova bytu na Melrose Avenue. Toho večera byla oběť uškrcena ve spánku, přičemž se její nohy při škrcení pohybovaly, jako by muž jezdil na kole. Nilsen později prohlásil, že podle něj byl akt usmrcení této oběti v uvozovkách tak snadný, jako vzít dítěti bonbon. Listopad nebo prosinec 1980, jméno neznámé. Poslední obětí, kterou Nilsen v roce 1980 zabil, byl dlouhovlasý hippík ve věku 25 až 30 let. Toho potkal ve čtvrti West End po zavíračce hospody. Tělo muže, který popisem připomíná mě, nějaký čas leželo pod podlahou v bytě. Nicméně pak se z nějakého nám neznámého důvodu Nilsen rozhodl, že ho rozstřetí a ostatky uloží opět zpátky pod prkna. O rok později muže spálil. Nilsen později tvrdil, že si tuto oběť taktéž vymyslel. Ve stejném období se měl Nilsen pokusit zavraždit jistého Douglasa Stewarta. Ten později vypověděl, že v listopadu 1980 usnul na židli v Nilsenově bytě, načež se probudil a zjistil, že má svázané kotníky a že ho Nilsen škrtí kravatou, zatímco mu k tomu tisknul koleno na hruď. Stewart však Denise hrdině přepral. Nilsen zachoval chladnou hlavu a v naději, že ho uslyší ostatní nájemníci a zahladí tak stopy vedoucí k jeho vině, zakřičel. Prosím, vezmi si moje peníze, nech mě na pokoji. Douglas Stewart po souboji utekl z Nilsenova bydliště a incident nahlásil na policii. Ta pak Denise Nilsena zadržela a vyslechla. Vzhledem k tomu, že ve výpovědích obou mužů se objevily protichůdné detaily, policie incident odmítla jako mileneckou hádku. Jiné zdroje hovoří o tom, že policie jela přímo na místo činu na popud Stuartova telefonátu. Nicméně poté, co si strážníci všimli, že jsou oba muži značně opilí a že pravděpodobně jde o homosexuální orgie, tak se rozhodli situaci neřešit. Ostatně ani Stuart napadení dále neřešil a případ tak vyšuměl do ztracena. Leden 1981, jméno neznámé.
Devátou oběť popsal Nilsson jako 18-letého modrookého skota se světlými vlasy, který měl na sobě zelený vršek teplákové soupravy, nějaké kalhoty a tenisky. Nilsson se s touto obětí setkal v hospodě Golden Lion v Soho. Pak společně odešli do bytu na Melrose Avenue, kde se spolu zúčastnili soutěže v pití alkoholu. Toho týdne Nilsson informoval své zaměstnavatele, že je nemocný a že nemůže přijít do práce. Pochopitelně šlo o lež. Ve skutečnosti chtěl volno, aby mohl oběť rozřezat. Únor 1981, jméno neznámé. Nilsson si na tuto oběť vzpomínal jen málo. Kromě toho, že pocházel z Belfastu, byl štíhlý, tmavovlasý, ve věku kolem 20 let a že přibližně měřil 1,75 m. Dále si Nilsson vzpomíná, že se s touto obětí setkal někde ve West Endu, po zavíračkách místních putik. Chlapce uškrtil kravatou a jeho tělo následně položil pod prkna podlahy. Duben 1981, jméno neznámé. Se svojí 11. obětí, s valnatým mladým anglickým skinheadem, kterému bylo přibližně 20 let, se Nilsson setkal v dubnu 1981 u stánku s jídlem na Leicester Square. Nilsson chlapce nalákal k sobě domů s příslibem alkoholu. Vzpomínal na to, že neznámý byl oděn v černé kožené bundě a na jeho krku se nacházelo tetování s jednoduchým nápisem Cut here, neboli česky řezejte zde, nebo setněte zde. Po vraždě Dennis muže v uvozovkách vystavil na 24 hodin ve své ložnici, no a pak tělo uložil klasicky pod prkna. Nilsson později tvrdil, že si tuto oběť jak jinak než vymyslel. Jeho další obětí se stal 23-letý bezdomovec, údajně také duševně zaostalý epileptik Malcolm Stanley Barlow, kterého 17. září 1981 Dennis našel zhrouceného o zeď svého domu. Nilsson se jakožto vzorný občan o muže zajímal a doptával se, co se stalo. Dozvěděl se, že Malcolm upadl do bezvědomí poté, co si vzal léky na předpis a smíchal je s alkoholem. Jiné zdroje naopak vypráví o tom, že alkohol nepil a že se mu jednoduše z léku udělalo slabo. Dennis navrhl, že nebožákovi zavolá sanitku. A proto se společně vydali k Nilssonovi domů. Tady chci podotknout, že doopravdy tady Dennis zavolal záchrannou službu, která bezdomovce zavezla do nemocnice. Následujícího dne Malcolma Barlowa propustili. Ten, pak celý veselý a vděčný, odešel do domu svého zachránce, zřejmě proto, aby mu poděkoval. Byl pozván dovnitř na něco dobrého k snědku. Po jídle začali muži konzumovat rum s kolou. Malcolm usnul na pohovce. Následujícího rána Nilsson Barlowa zardousil a jeho tělo uložil do skřínky pod kuchyňským dřezem. Pochopitelně byt na Melrose Avenue začal vzhledem k počtu zesnulých neuvěřitelně zapáchat. Navíc prostoru pod podlahou už taky moc nezbývalo. No a to platí i pro komody a jiná uložiště. Nilsson totiž prý dokonce zapomínal, kam některé ostatky uložil. Takže se mu třeba stávalo, že při otevření skříně byl sražen párem končetin a podobně. Takže se likvidace ostatků stala nevyhnutelnou. Pachatel se tedy rozhodl zbavit všech těl. Nejdříve je všechny naporcoval ve své vaně, s použitím velkého hrnce rozvařil kůži a umístil kusy těl do kufru, které nakoupil speciálně pro tento účel. Nilsson vzpomínal, že kvůli značně pokročilému stádiu hniloby ostatků bylo zbavování se těl nesmírně odporné. Prý si musel často posilovat nervy jeho oblíbenou whisky a dále musel hrstkami soli odstraňovat z neboštíků červy. Dennis také často zvracel, když těla čtvrtil. Ale i tak si našel čas a chuť těsně před procesem zbavování se těl masturbovat. Sebeukájení bylo jeho symbolické gesto a rozloučení se svými oběťmi. Poté na své zahradě rozdělal velký oheň, v němž spálil ostatky naskládané v kufrech. Podle nám známých informací uspořádal za dobu, kdy byt obýval, minimálně dva takové táboráky. Na zavazadla naskládal pneumatiky, aby pach hořícího lidského masa překryl smradem tavícího se plastu. Uvádí web Wales Online. Co je zajímavé, tak její připálení pozorovali tři děti ze sousedství. K této skutečnosti Dennis ve svých pamětech napsal, že by mu připadalo v pořádku, kdyby viděl tyto tři děti v uvozovkách tančit kolem masové pohřební hranice. Nilsson pak z ohniště vyhrabal velké a rozeznatelné kosti, které rozdrtil hráběmi.
V polovině roku 1981 se Nilsonův pronajímatel rozhodl byt na Melrose Avenue s číslem popisným 195 zrekonstruovat. Pan domácí Denise požádal, aby nemovitost vyklidil a odstěhoval se pryč. To se mu pochopitelně nelíbilo a návrhu se bránil. Díky nabídce ve výši 1 000 liber však změnil názor. Den předtím, než opustil pozemek, uspořádal třetí a poslední táborák, kde se zbavil zbylých stop. Dne 5. října 1981 se přestěhoval do podkrovního bytu na adrese byt číslo 23D Cranley Gardens ve čtvrti Muswell Hill v severním Londýně. Stěhování na nějaký čas pozastavilo Denisovo vražedné řádění, a to zejména proto, že nový byt nedisponoval žádnou zahrádkou, kde by mohl nepozorovaně pálit ostatky. Stejně tak zde nešla odmontovat podlaha. Poznámka: v některých zdrojích se uvádí, že jde o byt číslo 23, jinde se naopak uvádí, že šlo o číslo domu. Já osobně usuzuju, že pravda je někde uprostřed. S tím, že v mapách je ta adresa uváděna jako Cranley Gardens 23, tak bych řekl, že to je číslo popisné. Nicméně, ten dům není zas tak velký a typoval bych, že tam bude jenom pár bytů, který budou označený 23A, 23B, 23C, 23D. Takže bych to odhadoval tak, že Dennis Nilsson žil na adrese Cranley Gardens, číslo popisné 23, byt 23D. Jenže po nějakém čase už se Dennis nedokázal přemáhat a začal znovu zabíjet. Přál jsem si přestat, ale nedokázal jsem to. Neměl jsem žádné jiné vzrušení ani potěšení, vysvětloval. Zdůraznil také, že byť ho zabíjení nějak extra netěšilo, tak uctíval umění smrti. Scénář byl u pozdějších obětí zcela stejný. Mladé muže pod záminkou alkoholu a jídla nalákal k sobě domů, kde je uškrtil a pak se bavil s jejich těly. Koupal je, převlékal či fotil v různých polohách. Nejprve se v listopadu 1981 pokusil uškrtit 19-letého studenta Paula Nobse. Nicméně jeho vůle byla silnější a zabránil si v tom. Podobný incident se pak odehrál na Silvestra 1981, když byli Nilsonovi přátelé pozváni do jeho bytu na bujaré oslavy Nového roku. Slušně odmítli, jelikož měli jiné plány. Navíc prý toho dne spatřili Denise silně opilého, což je znepokojilo. Slavili tedy sami ve svých bytech. Během večera slyšeli Nilsona, jak odchází z domu a pak se s někým cizím vrací. Poté uslyšeli z horních pater příšerný rozruch. Ten následoval tím, že neznámý muž se běhl dolů po schodech a vzlikal. Oným člověkem byl jistý Toshimitsu Ozawa. Ten policii nahlásil, že se domnívá, že se ho Nilsson pokusil zabít. Usoudil tak ze situace, kdy k Ozawovi přistoupil s kravatou, která byla natažená mezi rukama. Následné vyšetřování však neproběhlo. Ke skutečné vraždě došlo až 6 měsíců po přestěhování, tedy v březnu 1982. Nyní šlo o 23-letého místního drobného zlodějíčka Johna Petra Howletta. Mělo jít o oběť, která se prý spírala ze všech nejvíce. Muži se, podle klasického postupu, poprvé seznámili v hospodě poblíž Leicester Square. Howlett se nechal nalákat do Nilsonova bytu pod příslibem, že zde budou pokračovat v pití a že si pustí i nějaký ten film. No a tak se stalo. Během sledování snímku Howlett usnul. O hodinu později se Nilsson neúspěšně pokusil Howletta zbudit. No a když to nevyšlo, sedl si na okraj postele a popíjel rum. Přičemž se na Howletta tak zvláštně díval. Po nějakém čase zakročil. Nastal zuřivý zápas. Tak agresivní, že se oběti málem podařilo Nilsona sejmout. Nakonec Dennis Nilsson šáhl po řemenu a svoji oběť přemohl. John Peter Howlett ztratil vědomí. Vystresovaný a pravděpodobně vyděšený vrah přešel do obývacího pokoje, kde se snažil pročistit si hlavu. Wow, tohle se mu ještě nikdy nestalo. Co když ho skutečně některá z obětí dřív nebo později přepere? Během následujících 10 minut se Nilsson třikrát neúspěšně pokusil Johna Petra Howletta zavraždit. Když si ale i na několikátý pokus všiml, že znovu dýchá, tak se rozhodl napustit vanu a utopit ho. Tělo následně rozřezal a část ostatků spláchl do záchodu. Zajímavé je, že po dobu více než 1 týdne od vraždy měl Nilsson na krku viditelné otisky prstů oběti, podlitiny
a jiné stopy po zápase. V květnu 1982, 2 měsíce po předešlém zločinu, se Nilsson setkal s Karlem Stotterem, 21-letým gejem, který popíjal v hospodě Black Cap v městském obvodu Camden. Nilsson se dal se Stotterem do hovoru a zjistil, že je po neúspěšném vztahu a že je v depresi. Jasně zdůraznil, že na navazování nových známostí nemá náladu. Neboj se, nemám v úmyslu s tebou cokoliv mít. Žádné intimnosti. Pojď, koupím ti ještě pár piv a pak půjdeme ke mně. Dáme si něco dobrýho, co ty na to? Oba muži přišli k Nilssonovi domů, kde Dennis svého hosta zahrnoval alkoholem, a to do doby, než Karl usnul ve spacím pytli. Jenže pak přišel zlom. Karla probudil nepříjemný pocit. Někdo jej škrtil. Jakmile pořádně vytřeštil oči, spatřil nad sebou klečícího Nilssona. No tak, zůstaň v klidu, zašeptal Nilsson. Karl se nejprve domníval, že se ho Nilsson snaží probudit z nějaké temné noční můry. Dokonce možná vysvobodit ze spáru spacáku, který Karla svíral a dusil. Temno. Karl upadl zpátky do bezvědomí. Jediné, na co si matně vzpomínal, byl zvuk tekoucí vody. Vlhko. Všude okolo něj je voda. Karl zjistil, že se jej někdo pokouší utopit. Poté, co se mu nakrátko podařilo zvednout hlavu nad vodu, nešťastník vydechl slova. Už ne, prosím, už ne. Pak Nilsson opět ponořil Karlovu hlavu pod vodu. V domnění, že svoji další oběť zabil, posadil Nilsson mladíka do křesla. Chlapci přihopsala Nilssonova fenka blíp. Ta mu začala olizovat tvář. Dennis si uvědomil, že muž, kterého doteď považoval za zesnulého, stále dýchá. Ve vrahovi se probudil záblesk lidskosti. Přistoupil ke Karlovi, podal mu masáž srdce a třel mu končetiny, aby zvýšil krevní oběh. Poté přikryl mladíkovo tělo přikrývkami a položil ho na postel. Když Karl poté nabyl vědomí, Nilsson ho s úlevou objal. Pak Karlovi vysvětlil, že se málem uškrtil na zipu spacáku a že ho musel resuscitovat. Během následujících 2 dnů Karl opakovaně upadal do bezvědomí. Dennis mu pomáhal s kurírováním se a nakonec se mu společnými silami podařilo dát Karla znovu do pořádku. Když se zpamatoval natolik, aby se Nilsson zeptal na své vzpomínky na to, jak se škrtil a jak ho někdo ponořil do studené vody, Nilsson mu vysvětlil, že se zachytil o zip spacího pytle po noční můře a že ho poléval studenou vodou, protože byl v silném šoku. Později Nilsson odvedl Karla na nedaleké nádraží, kde mladíkovi sdělil, že doufá, že se ještě někdy setkají. Pak se dvojice rozloučila. Zajímavé je, že Denisovo přání se přeci jen vyplnilo a muži se skutečně ještě setkali. U soudu. Ale o tom budeme mluvit až za chvilku. V červnu 1982 se Nilsson setkal se 27-letým Archibaldem Grahamem Ellenem, který se pokoušel na Shaftesbury Avenue přivolat taxi. Ellen přijal Nilssonovu nabídku, aby ho doprovodil do Denisova bytu, s tím, že zde klasicky něco dobrého snědí. Stejně jako v případě několika předchozích obětí Nilsson uvedl, že si nepamatuje přesný okamžik, kdy Elena uškrtil, ale vzpomíná si, že k němu přistoupil s úmyslem jej zavraždit, když Ellen poklidně seděl a jedl omeletu. Ellenovo tělo leželo ve vaně celkem 3 dny. Pak se Nilsson uchýlil ke zbavení se těla na podlaze v kuchyni. Z dostupných zdrojů je známo, že Nilsson opět zatelefonoval do zaměstnání, kde informoval své nadřízené, že je nemocný a že se nemůže dostavit. Opět tak učinil pravděpodobně proto, aby se mohl v klidu zbavit Ellenova těla. Část měkkých tkání údajně opět spláchl do záchodu. Dne 26. ledna 1983 Dennis Nilsson zabil svoji poslední oběť, 20-letého Stevena Sinclaira, drobného zločince a narkomana. Nilsson jej po seznámení na ulici klasicky pozval k sobě na alkohol. V bytě Sinclair usnul v křesle, v omámení vyvolaném drogami a alkoholem, zatímco Nilsson seděl a poslouchal album Tommy od The Who. V hudebním opojení Nilsson přistoupil k Sinclairovi, poklekl před ním a zvolal. Ach, Stevene, zase je to tady. Poté Sinclaira uškrtil nástrojem vyrobeným z kravaty a provazu. Pak se Nilsson připravoval na svůj tradiční rituál, který se skládal z koupele a mazlení se sneživým. Během svlékání těla si všimnul 2 krepových obvazů na Stevenových zápěstí.
Poté, co je odstranil, spatřil několik hlubokých řezných ran, které naznačovaly, že se muž nedávno pokoušel vzít si život. Po koupeli a mazlení, po dobu několika hodin, Nilsson jen tak ležel v posteli vedle své nové oběti. Otočil se směrem k ní a políbil muže na čelo. Dobrou noc, Stevene. Pak šel Nilsson spát. Stejně jako v případě Howletta a Elena, bylo Sinclairovo tělo následně rozřezáno pro lepší zbavování se ostatků. Některé části Dennis zabalil do velkých igelitových sáčků a uložil je buď ve skříni, v truhle na čaj nebo v zásuvce umístěné pod vanou. Část měkkých tkání údajně opět spláchl do záchodu. To by tedy znamenalo, že za poměrně krátkou dobu spláchl ostatky 3 lidí. Myslíte si, že je tohleto všechno schopná kanalizace pojmout? No, to se dozvíme právě teď. Podle webu BBC a podle mého rešeršisty Františka, tímto zdravím, Nilsson zhruba měsíc po vraždě Sinclaira oznámil majiteli nemovitosti, že se mu ucpal odpad. Nebojte se, budeme to muset řešit. Na problémy s potrubím si stěžovali i vaši sousedé. Ostatně, ani ten příšerný zápach se už nedá vydržet. Odvětil pan domácí. Dne 8. února 1983 přijel na adresu Cranley Gardens, byt 23D, Michael Cateran, instalatér z firmy Dynorod. Ten ještě netušil, jaký hrůzný pohled na něj čeká v rozebraném potrubí. Myslel si, že půjde jenom o běžnou rutinu, že se odpadní průchody zacpaly směsí vlasů a masnoty. Ostatně, v povánočním období nejde o nic neobvyklého. Lidé totiž častěji vylévají olej do dřezů a výlevek. Jenže tohle nebyl ten případ. V trubkách se hromadila podivná hmota, tvořená masem a drobnými kostmi. Instalatér nevěděl, co s tím. Nejprve svůj nález oznámil svému nadřízenému Garymu Wheelerovi a dokonce o tom mluvil i s nájemníky, včetně Nelsona. Nicméně se rozhodl, že s ohlášením na policii ještě chvíli počká. Instalatér se dokonce svěřil Nelsonovi s obavami, že by mohlo jít o lidské ostatky. Ale to musí být nějaká blbost. Mně se spíš zdá, že někdo spláchl do záchodu třeba smažený kuře. Asi bych to nějak víc neřešil. Prohlásil vrah zcela nenápadně. Řemeslníka údajně vůbec nechtěl pustit do bytu. Poté, co se instalatér Michael Cateran vrátil na ústředí firmy Dynorod, dohodl se svým nadřízeným, že by se společně měli vrátit na místo činu, a to druhý den ráno, za rozbřesku. Jakmile následujícího jitra, v 7.30, Cateran i se šéfem dorazili zpět do bytového domu na Cranley Gardens, všimli si, že se kryt kanalizace nachází ve zcela jiné poloze. A navíc, zásobník odpadu někdo v noci vyčistil. Teď už sice neměli před očima fyzický důkaz, nicméně se utvrdili v podezření, že se v daném domě děje něco strašlivého. No a když pak hlouběji v potrubí přece jen našli další masitou hmotu a údajně asi 4 kosti, které připomínaly části lidské ruky, tak už neváhali a okamžitě přivolali policisty. Ti nález odvezli do márnice Hornsey, kde ještě toho dne v odpoledních hodinách patolog David Bowen policii potvrdil, že ostatky jsou opravdu lidské a že se na jednom konkrétním kusu masa, o kterém usoudil, že pochází z lidského krku, nacházely stopy po obvazu. Vyšetřovatelé ve spolupráci s instalatérskou službou prohlédli stavební plány nájemního domu. Zjistili, že potrubí, kde Cateran nalezl podivné hroudy masa, tuku a kostí, vede z odtoku přímo k bytu, který se nachází v nejvyšším patře. Jeho nájemníkem byl jistý Dennis Nilsson. Detektivové v čele s vrchním inspektorem Peterem Jayem počkali, než se potenciální podezřelý vrátí z práce. Jakmile Nilsson dorazil domů, strážci zákona jej konfrontovali. S klidem mu vysvětlili, že se přišli zeptat na ucpaný odtok z jeho bytu. Nilsson se lehce zarazil a odmítavě se zeptal, proč se o jeho kanalizaci zajímá zrovna policie. Ti vaši kolegové, co vás doprovázejí, nejsou náhodou z hygieny? To by mi dávalo smysl. Ne, ty jsou také od policie. Můžeme dál? Potřebovali bychom s váma tuhletu záležitost dále projednat. Uvnitř to bude lepší. Tři policisté následovali Nilsona do jeho bytu, kde okamžitě zaznamenali zápach hnícího masa.
Nilsson se i nadále dotazoval, proč se veřejně činné orgány zajímají o jeho kanalizaci, na což mu bylo sděleno, že hlavně proto, že ucpání potrubí způsobily lidské ostatky. Nilsson předstíral šok a zmatení a prohlásil. To je teda žal. Jak hrozné. Inspektor Jay se mu však zpříma podíval do očí a požádal ho, aby přestal lhát a prozradil mu, kde se nachází zbytek těla. Z Nilssona opadla jakákoliv přetvářka. Zcela klidně se přiznal. Ve dvou igelitových taškách ve skříni vedle. Pojďte, ukážu vám to. Právě z úložného prostoru se linul silný zdroj zápachu. Policisté skříň neotevřeli. Místo toho se Nilssona zeptali, zda se v bytě náhodou nenacházejí ještě nějaké další části těla. Na což vrah odpověděl. Je to dlouhý příběh. Táhne se to už dlouho. Řeknu vám všechno. Chci to za sebe dostat. Ale ne tady. Na policejní stanici. I hned poté byl Dennis Nilsson zatčen a převezen na služebnu v Hornsey. Cestou tam byl dotázán, zda ostatky v jeho bytě patří jedné osobě nebo dvěma. S pohledem upřeným z okénka policejního vozu odpověděl. Jich 15 nebo 16 od roku 1978. Toho večera vrchní inspektor Jay, patolog David Bowen a superintendant Geoffrey Chambers navštívili místo činu. Zde ze skříně vyjmuli plastové pytle. Hned následujícího dne Nilsson při výslechu doplnil, kde se nacházejí zbylé části obětí, tedy v truhle na čaj v jeho obývacím pokoji či v zásuvce v koupelně. A pak dodal, jak příslušným mužům vzal život. Snažil se je identifikovat, ale ne u všech, kteří skonali v jeho bytě na adrese Cranley Gardens, se mu to povedlo. Jednu oběť nedokázal pojmenovat vůbec. Druhou znal pouze pod přezdívkou John the Guardsman. No a o tom třetím věděl, že se jedná o Stevena Sinclaira. Dále uvedl, že počínaje prosincem 1978 zabil 12 nebo 13 mužů na své bývalé adrese v Melrose Avenue. Číslo popisné 195. Nilsson také přiznal, že se neúspěšně pokusil zabít přibližně 7 dalších lidí, kteří buď unikli, nebo byli v jednom případě na pokraji smrti, načež je resuscitoval. Po výslechu se operativci vydali zpátky do Nilssonova bytu v Cranley Gardens, kde nalezli vše, co Dennis Nilsson popisoval. Vrah pak mezitím doprovodil druhou skupinu vyšetřovatelů do místa svého minulého bydliště, kde označil 3 místa v zadní zahradě, kde spálil ostatky svých obětí. Na zahradě domu se prý našlo okolo 100 zubů a úlomky kostí. Zmínil se, že některé orgány vyhazoval za plot směrem k lesíku, kde je skonzumovala divoká zvěř, zejména lišky. V mezičase se instalatér Michael Catron obrátil na britský bulvární deník Daily Mirror, aby informoval o probíhajícím pátrání po lidských ostatcích v nájemním domě v Cranley Gardens. Je otázkou, co ho k tomu vedlo. Zda to byla senzacechtivost, dobré úmysly, či touha po zisku. Novináři se solo kapra okamžitě chytli. A nedivím se, vždyť je to terno. Zpráva o vyučeném řezníkovi a bývalém policistovi? Však to se bude úplně skvěle prodávat. Reportéři po obdržení novinek kontaktovali Nilssonovu matku, od které získali autentické fotografie jejího syna. Ty se za pár hodin objevily na titulních stranách ranního tisku. Pochopitelně, skutečnost, že novináři začali do případu strkat nos, způsobila na policejním oddělení neuvěřitelné pozdvižení. Znáte senzacechtivý bulvár. Některé informace vynechá, jiné zase přidá a možná to i trošku okoření. Přece jen, vzpomeňte si na rčení, které jsme si říkali v minulé epizodě o případu Černé dálie. Nebylo důležité, co byla pravda, ale to, co dobře znělo. Policie sváděla boj, aby se do případu nepřimíchávaly nepravdy a falešné stopy. Do toho jim práci stěžovaly britské zákony, které ukládaly pravidlo, že vyšetřovatelé mají pouze 48 hodin na to, aby Nilssona obvinili, jinak jej museli propustit. Naštěstí všechno dobře dopadlo. Patologu Bowenovi se povedlo shromáždit ostatky zabitých, ze kterých se podařilo extrahovat několik otisků prstů. Poté, co se prohnali policejní databází, se zjistilo, že jedny z nich patří drogově závislému Stevenu Sinclairovi. Právě díky tomu bylo možné dne 11. února v 17 hodin a 40 minut formálně obvinit Dennise Nilssona alespoň z jedné vraždy. O zprávě pochopitelně stihl informovat večerní či ranní tisk, který měl oči a uši všude.
Téhož večera taktéž započala série 16 výslechů, které dohromady trvaly přes 30 hodin. Jinde se uvádí, že to bylo pouze 14 hodin. Každopádně v nich už Nilsona zastupoval jeho právní zástupce. Toho předtím několikrát odmítl a pak zase přijal. Byl to takovej docela komický proces. Ve výpovědích zaznělo snad vše, co jsem vám tady doposud vyprávěl. Teda až na jedno. Denise, jaký byl váš motiv? Co vás vedlo k touze zabíjet? No, doufal jsem, že mi to řeknete vy. Přestože motiv počátku vraždění Dennis Nilsson nikdy nevysvětlil, ve svých denících z vězení později přiznal, že k mrtvým tělům cítil silné emoce. Dokázal jsem se vžít pouze do mrtvého obrazu člověka, kterého bych mohl milovat. Obraz mého mrtvého dědečka byl jeho modelem v jeho nejpůsobivějším duchu. Zdá se nezbytné, aby byli mrtví, abych mohl vyjádřit ty pocity, které jsem u dědečka považoval za posvátné. Byla to ta pseudosexuální, infantilní láska, která se ještě nerozvinula a nedozrála. Pohled na moje oběti mi přinesl hořkou sladkost a dočasný klid. Takové naplnění. Dne 11. února 1983, poté co Denise Nilssona policie oficiálně obvinila, ho převezla do věznice HMP Brixton, kde byl držen ve vazbě. V tu chvíli prý vrah pocítil jistý pocit rezignovanosti, ale i úlevy. Teď už se nemusí trápit neovladatelným chtíčem. I přes jistou spokojenost Dennis Nilsson nesouhlasil s podmínkami věznice. Z nám neznámého důvodu odmítal nosit vězeňské oblečení. Možná se to zdá jako malichernost, nicméně nepodřizování se pravidel zapříčinilo, že nesměl opouštět svoji celu a nemohl ani na vycházky. Jednou dokonce na protest vyhodil oblečení a jiné věci ven z cely a trefil několik zaměstnanců věznice. Za trest pak strávil 56 dní na samotce. Dne 24. října 1983 byl konečně postaven před hlavní trestní soud Anglie a Walesu, běžně označovaný jako Old Bailey. Zde jej obvinili z 6 doložených vražd a minimálně 2 pokusů o vzetí života. Ve všech bodech obžaloby Dennis Nilsson prohlásil, že je nevinný. Hnedka vysvětlím proč. Primárním sporem mezi žalobcem a obhájcem nebylo to, zda Nilsson oběti zabil, ale jaký byl jeho duševní stav před vraždami a během nich. Obžaloba tvrdila, že Nilsson byl zcela příčetný a měl plnou kontrolu nad svými činy. Obhajoba naopak argumentovala, že Nilsson trpěl sníženým vědomím svého konání, což ho činilo neschopným vytvořit úmysl spáchat vraždu, tudíž není odpovědný za cokoliv a proto by měl být souzen pouze za zabití. S rozlousknutím záhady pomohli předvolaní svědci. Většina z nich se skládala z přeživších, kteří svému potenciálnímu vrahovi na poslední chvíli utekli. Prvním svědkem, který vypovídal ve prospěch obžaloby, byl Douglas Stewart. Ten vypověděl, že v listopadu 1980 usnul na židli v Nilssonově bytě a že se probudil se svázanými kotníky. Pokud si vzpomínáte, tak se mu podařilo Nilssona přemoci, načež se Nilsson polekal a zakřičel něco ve smyslu: vezmi si moje peníze, ale neubližuj mi. Právě tahle ta památná věta nasvědčuje tomu, že Nilsson byl schopný během svého řádění udržet chladnou mysl, protože doufal, že ho ostatní nájemníci uslyší a že incident svede na loupežné přepadení. Naopak obhajoba se snažila tenhle příběh zpochybnit a poukazovala na drobné nesrovnalosti ve Stewartově výpovědi a na skutečnost, že během dotyčné noci požil hodně alkoholu, čímž se implikovalo, že mu paměť nemusela sloužit úplně nejlépe. A navíc mohl událost zveličit, aby jí zatraktivnil protisk. Poté před soudem vystoupil univerzitní student Paul Knobs, o kterém jsme tady taktéž předtím mluvili. Vypovídal o tom, že se s Nilssonem seznámil, něco málo si popili, no a poté se spolu v jeho bytě vyspali. Knobs se v časných ranních hodinách probudil s hroznou bolestí hlavy. Když si šel do koupelny umýt obličej, všiml si svých krví zalitých očí, rudé tváře a krku. Nilsson měl taktéž pozorovat mladíkův stav a údajně měl hrát i překvapeného se slovy: bože, vypadáš hrozně. Měl by si zajít k lékaři. Obhajoba se Knobse vyptávala, proč nic nenahlásil. Poškozený odvětil, že se bál, že by se přišlo na jeho sexualitu, což by mu tehdy mohlo uškodit.
Obžaloba Nobsův příběh podpořila a vystavila na něm další podpůrné teze. Vidíte? Obžalovaný Nilsen pana Nobse nezabil. Vzhledem k podlitinám na jeho krku se o to však pokoušel. No a i přesto, tu pan Nobs dneska sedí mezi námi. Proč, ptáte se? Protože byl během činu zde přítomný Dennis Nilsen zcela příčetný. Dokázal se ovládat a vraždu si rozmyslel. Nepřijde vám zvláštní, že se rozhodl univerzitního studenta ušetřit, zatímco sociálně vyloučené muže nikoliv? Uvědomte si, že zemřeli zejména ti, které nikdo nehledal. Bezprostředně po skončení Nobsovy výpovědi vystoupil Karl Stotter, aby vylíčil, jak se ho Nilsen v květnu 1982 pokusil uškrtit a utopit a pak ho resuscitoval a v uvozovkách oživil. Stotterův hlas se vlivem emocí třásl a při několika momentech musel dokonce soudce dát Karlovi čas, aby se zpamatoval. Vrchní inspektor Peter Jay poté vylíčil okolnosti Nilsenova zatčení a zdůraznil, že doznání působilo velmi klidně, věcně a příčetně. Jako důkaz Jay společně se superintendantem Chambersem u soudu přečetli několik prohlášení, která Nilsen dobrovolně poskytl po svém zatčení. V jednom z nich Nilsen řekl: "Nemám soucit se svými oběťmi. Nelituji sám sebe a ani ty, kteří jsou zarmouceni mými činy." Jay připustil, že je neobvyklé, že kdokoliv obviněný z takhle strašných zločinů je takto vstřícný při poskytování informací. Dokonce mu přišlo fascinující, že nejenže Nilsen poskytl většinu důkazů proti sobě, ale také dal sám podnět k nalezení většiny hledaných ostatků a stop, které mohly odporovat jeho vlastní verzi událostí. Ve čtených výpovědích dále zazněly grafické popisy rituálních a sexuálních aktů, které Nilsen prováděl s těly svých obětí a které sám Nilsen policistům vylíčil v den jeho zatčení. Povídal o různých metodách skladování těl a jejich částí, dále pak o rozštrcení a eliminování problémů, které mu způsoboval rozklad. Několik porotců bylo během této části soudního procesu viditelně otřeseno. Nilsen své výpovědi poslouchal se zjevnou lhostejností. Se stejně arrogantním pohledem pozoroval i hmotné důkazy, které přinesla obžaloba následujícího rána. Šlo například o hrnec, v němž Nilsen vařil hlavy tří obětí, prkénko, které použil k rozdělení těla Johna Howletta, a několik zrezivělých kuchyňských nožů, které dříve náležely jeho oběti, kuchařskému studentovi Martinu Duffyovi. V závěrečné fázi jednání vypovídali dva psychiatři na straně obhajoby a jeden na straně žalobce. První z nich, James McKeith, vypověděl, že kvůli nedostatečnému citovému vývoji měl Nilsen potíže s vyjadřováním jiných emocí než hněvu a že měl tendenci zacházet s ostatními lidmi jako se součástmi svých sexuálních fantazií. Psychiatr také popsal Nilsenovo spojení mezi nehybnými těly a sexuálním vzrušením. K tomu doplnil, že Nilsen disponoval narcistickými rysy, měl narušený smysl pro identitu, vykazoval maladaptivní chování a byl schopen depersonalizovat druhé lidi. Tyto faktory lékař přičítal blíže nespecifikované poruše osobnosti, kterou Nilsen údajně trpěl. Psychiatr byl ve svých závěrech poměrně nerozhodný, ale dodal, že Nilsenova porucha osobnosti je natolik závažná, že by mohla snižovat odpovědnost za všechny ohavné činy, které spáchal. Druhý psychiatr, Patrick Galloway, Nilsenovi diagnostikoval hraniční poruchu osobnosti s narcistickými rysy a občasnými schizoidními výbuchy, které se Nilsenovi většinou dařilo držet na uzdě. Nicméně při takzvaných v uvozovkách epizodách se choval impulzivně a násilnicky. Galloway dále připustil, že Nilsen si byl intelektuálně vědom svého jednání, ale zdůraznil, že během schizofrenních stavů si neuvědomoval trestní povahu činu. Ve finále si obžaloba předvolala forenzního psychiatra Paula Bowdena, aby vyvrátil výpovědi psychiatrů, kteří svědčili ve prospěch obhajoby. Před Nilsenovým soudním procesem Bowden obžalovaného několikrát vyslechl. Ze svých pozorování shledal Nilsena manipulativní osobou, která je schopna navazovat kontakty s lidmi, jenže ty pak následně vidí jako pouhé objekty, určené k uspokojování svých intimních tužeb. Dále vypověděl, že neshledal žádné důkazy o nepříčetném chování a doplnil, že podle všeho Nilsen žádnou duševní poruchou netrpěl. Dne 3. listopadu 1983
se po závěrečných řečech obou stran porota odebrala k projednání rozsudku. Druhý den se po několikahodinové diskuzi vrátila s rozhodnutím. Většina se shodla o vině z 6 vražd a 2 pokusů o vraždu. Dennis Nilsen byl odsouzen k doživotnímu vězení s doporučením, aby si odseděl minimálně 25 let. Tento návrh byl později v prosinci 1994 změněn na doživotní sazbu bez možnosti podmínečného propuštění. Možná se teďka ptáte, jak je možné, že šel do vězení pouze za 6 vražd, když jsme jich tady v tomhle videu zmiňovali víc. No, je to jednoduché. Ostatky pouze 6 mužů se podařilo identifikovat. Navíc, po Nilsenově přiznání a odsouzení byl jeho případ uzavřen. Dodnes se tak nepodařilo zjistit, kolik lidí ve skutečnosti zabil, a totožnost mnoha z nich je nám neznámá. U některých zabitých, které Nilsen popsal, totiž neznal jejich jména. Dlouhou dobu taky trval na tom, že zabil 16 lidí. No a v 90. letech se nechal slyšet, že obětí bylo pouze 12. Po svém odsouzení byl Nilsen převezen do věznice HMP Wormwood Scrubs, aby započal odpykávání svého dlouhého trestu. Jako vězni kategorie A mu byla přidělena vlastní cela. Abych vám to trošku s těma kategoriema osvětlil, tak anglické a velšské vězně stát rozděluje do 4 tříd. Kategorie A představuje osoby, jejíž útěk by byl vysoce nebezpečný pro veřejnost anebo národní bezpečnost. No a proto je nutné jim zajistit maximální bezpečnostní podmínky. Do Ačka spadnete většinou, když se pokusíte o nebo spácháte vraždu, někoho zabijete, zneužijete, úmyslně zraníte, unesete, držíte ilegální zbraně, spácháte ozbrojenou loupež či pašujete návykové látky. Do kategorie B spadají ti, kteří nevyžadují maximální ostrahu, ale útěk jim musí být přesto velmi stížen. Mezi C-čkové vězně se řadí osoby, kterým nelze důvěřovat, ale u nichž je nepravděpodobné, že by se pokusili o útěk. A D-čkoví jsou ti, kterým se dá rozumně věřit, že se nepokusí o útěk, a jim tedy poskytnuto privilegium otevřeného vězení. Místní vězni mají povoleno pracovat v komunitě, vykonávat třeba veřejně prospěšné činnosti, anebo občas navštívit domov. Ale zpátky k případu. I ve vězení Dennis nesouhlasil s místními poměry a pravidly, a proto opakovaně hledal právní cesty, jak napadnout skutečné i domnělé porušování jeho práv ze strany vězeňských úředníků. Pravidelně se obracel se stížnostmi na ministerstvo vnitra a později i na Evropský soud pro lidská práva. V důsledku toho se stal neoblíbeným vězněm u personálu či jiných muklů. V prosinci 1983 Nilsena pořezal žiletkou na obličeji a hrudníku jeho spoluvězeň Albert Moffat. To mělo za následek zranění vyžadující si 89 stehů. Poté byl krátce převezen do zařízení HMP Parkhurst, kde se trval do doby, než jej odvezli do věznice HMP Wakefield, kde zůstal až do roku 1990. V roce 1991 jej stát umístil do takzvané jednotky zranitelných vězňů v HMP Full Sutton, a to kvůli obavám o jeho bezpečnost. Strach však neustával a proto jej umístili do vězení se zvýšenou segregací od ostatních vězňů, které je určeno pro ty nejnebezpečnější zločince. Teďka šlo o zařízení HMP Whitemoor. V roce 2003 byl Nilsen znovu převezen do HMP Full Sutton, kde setrval jako vězeň kategorie A. Zde v místní dílně pro lumpy překládal knihy do Braillova písma, no a většinu svého volného času trávil čtením, psaním, malováním a skládáním hudby. Taktéž udržoval kontakt s okolním světem písemnou korespondencí s jeho obdivovateli. No a právě tímto způsobem se dokonce seznámil s Češkou Andreou Kubínovou. S ní udržoval dlouhá léta přátelský vztah. Hezky to popisuje článek na webu Lidových novin. Andrea Kubínová ve vysílání televize ITV v pořadu Dobré ráno Británie v živém přenosu popisovala, že se s Nilsenovým případem poprvé setkala v knize o skutečných zločinech. Přišlo mi to zajímavé. Motivace, osamělost, no, to všechno bylo zajímavé. Navíc jeho láska ke zvířatům byla něco, co vyniklo ve srovnání se všemi ostatními zabijáky. Popisovala v televizi důvody, proč vraha kontaktovala. Podle všeho nejdříve Andrea Denise požádala o autogram. K žádosti pak přiložila vlastnoručně namalovaný obrázek jeho psa. Nilsen odepsal a jí přišlo neslušné nereagovat. No a tak mezi dvojicí vznikl korespondenční vztah.
Andrea dále zmínila, že celkem si vyměnili přes 300 dopisů, které údajně vyústily v přátelství. No a co mi přijde nejzajímavější, tak Andrea Nilsona ve vězení dokonce i osobně navštívila. Podle jejího vyprávění prý působil jako úplně běžný člověk. Cituji. Nejdřív byl trochu naštvaný, protože jsem se opozdila, ale když viděl, že jsem nervózní, dělal všechno proto, abych se cítila pohodlně. Vtipkoval, smál se. Byl prostě přátelský. Přišel mi jako milý člověk. Vím, že je to vzhledem k okolnostem zvláštní, ale ano, byl. V televizním rozhovoru, který probíhal online, Andrea ukázala zajímavé memorábilie, které získala od Nilsonových blízkých. Šlo například o jeho brýle či nádobku s kusem jeho popela. Žena zdůraznila, že tím, že Nilsona považovala za přítele, jí přijde normální na něj mít doma památku. Na otázku, zda pomyslela i na rodiny nebohých obětí, odvětila, že ano, že viděla dokument, o kterém budu mluvit za chvíli, a že to pro ní byl velmi náročný pohled. Poznámka. Právě kvůli tomu dokumentu televize Kubínovou kontaktovala. Nicméně tím, že jsem před chvílí zmiňoval popel, tak je jasné, že Dennis Nilson již není mezi námi. Nicméně donedávna byl. Zemřel 12. května 2018 v nemocnici v Yorku na plicní embolii a krvácení, ke kterému došlo v důsledku aneurizmu břišní aorty. Bylo mu 72 let. Do nemocnice byl odvezen 2 dny předtím, když si stěžoval na ukrutnou bolest břicha. Nilsonovo tělo bylo zpopelněno v červnu 2018. Bohoslužba za jeho odchod se konala potají v Yorku za účasti pouze několika mála truchlících, včetně 2 nebo 3 vězeňských důstojníků a jistého Marka Austina, muže, se kterým si Nilson během pobytu ve vězení dopisoval. Podobně jako Andrea Kubínová získal část popela a několik Denisových osobních věcí. Na obřadu údajně nebyli přítomní žádní Nilsonovi rodinní příslušníci. Pohřeb stál 3323 liber. Veškeré náklady uhradila věznice HMP Full Sutton. No a nyní nás čeká klasicky pár zajímavostí. Dennis Nilson si za své hrůzné činy vysloužil přezdívky Monstrum z Muswell Hill, což je oblast, kde se nacházel jeho druhý byt a kde spáchal své pozdější vraždy. Pak se ještě můžete setkat s přezdívkou Laskavý zabiják, Kindly Killer, protože se sám domníval, že s oběťmi zacházel laskavě, jako s milovanými bytostmi. Po jeho zatčení byla Denisova 8letá Fenka křížence jménem Bleep převezena do psího útulku Battersea, kde místo toho, aby se jí dostalo nového milujícího domova, byla dne 5. března 1983 utracena. Dále Nilson krátce před svojí smrtí pořídil audionahrávku, v níž se vyjadřuje ke svým činům. Podle něj byly zcela lidské. Také v ní popisuje velmi melancholickým tónem své dětství, které strávil v temnotě a vysmívá se všemu, čemu my, obyčejní lidé, říkáme morální zásady. Další zajímavostí je, že několik předmětů zabavených z Nilsonova bytu, z nichž některé byly představeny jako důkaz v soudním procesu, je vystaveno v Muzeu zločinu v New Scotland Yardu. Mezi exponáty patří sporák, na kterém Nilson uvařil hlavy svých posledních 3 obětí, nože, které použil k čtvrcení několika těl, sluchátka, kterými Nilson uškrtil Okendena, obvaz, který vytvořil, aby uškrtil svoji poslední oběť, anebo vanu, ve které utopil Howletta a držel tělo Elena před zbavením se ostatků. Co se týče domů, kde Dennis Nilson řádil, tak ty oba dodnes stojí. Dům na Melrose Avenue koupil mladý pár z ciziny, který v médiích vystoupil pouze pod jmény Bruno a Matilda. Nemovitost pořídili v roce 2016 za 493 tisíc liber. Jejich vizí bylo dům zrekonstruovat s tím, že by se neprováděly žádné výrazné vnější vizuální úpravy. Předělával se hlavně vnitřek. Nové majitele děsivá minulost domu neodradila. Naopak se jim líbila příznivá cena. Dále přiznali, že o příběhu stavby nevěděli, nicméně na prohlídce jim realitní makléř doporučil, aby si adresu radši vygooglovali. I tak se jim ale místo líbilo. Víme, že mnoho lidí by tady nebydlelo, ale od chvíle, kdy lidé uvidí, jak to místo vypadá teď, to už nikdo řešit nebude. Zamilovali jsme se do tohohle domu proto, že jsme viděli příležitost vytvořit skvělý domov. Druhé Nilsonovo bydliště v Cranley Gardens se prodalo v roce 2015 za cenu 285 tisíc liber. Více informací však noviny Daily Mirror nezveřejnily. No a teďka se přesouváme do kulturní vložky.
V roce 1989 vznikl v Británii horor nesoucí název Cold Light of Day, který napsala a režírovala Fiona Lewis. V hlavní roli se zde objevuje Bob Fleck, Martin Byrne Quinn a Jeffrey Greenhill. Film je, zdůrazňuji, volně založen na zločinech sériového vraha Dennise Nilsona a obsahuje fiktivní popis jeho řádění a následné zadržení. Nicméně sleduje linku podobnou našemu dnešnímu vyprávění. Film byl v roce 1990 promítán a oceněn na filmovém festivalu v Benátkách. Nejméně čtvrtina diváků prý ale odešla. Nicméně lidé, kteří zůstali, vstali a poté tleskali. Buď film milovali, anebo nenáviděli. Mimochodem taková zajímavost, režisérce bylo v době uvedení filmu 21 let. Dále bych chtěl zmínit to, že o Dennise Nilsonovi vzniklo několik dokumentárních cyklů. Ať už to byla série od BBC, která se jmenuje Great Crimes and Trials of 20th Century, nebo i zmiňovaná televizní stanice ITV s pořadem Real Crime, a nebo naše staré známé a oblíbené Born to Kill. To mě osobně bavilo hodně. Mělo být o pátý díl z třetí řady. Co ale musím vyzdvihnout, jsou tyhle ty následující dílka. Tím prvním, který stopro musíte vidět, je třídílný seriál Des v hlavní roli s Davidem Tennantem. Přečtu vám oficiální popis. Třídílná minisérie Des sleduje jeden z nejchvalněji proslulých příběhů v historii britského zločinu, který se točí kolem sériového vraha Dennise Nilsona. Seriál, vyprávěný očima tří mužů, Dennise Nilsona, hlavního vyšetřovatele Petra Jaye a spisovatele Briana Masterse, zkoumá, jaké jsou osobní i profesní důsledky setkání s člověkem, jako je Nilson. Mezi lety 1978 a 1983 zavraždil Nilson ve svém bytě řadu chlapců a mladých mužů. 5 let následně unikal odhalení. 9. února roku 1983 byl však vrchní inspektor Peter Jay vyslán na Cranley Gardens do domu s číslem popisným 23, aby prozkoumal zbytky lidské tkáně a kostí v ucpané kanalizaci. Právě tehdy si policie uvědomila, že má co dočinění s masovým vrahem. Mimochodem, tímto zdravím lidi z HBO nebo ČSFD. Máte tam chybu, kterou dělá většina dnešních korporací. Nilsson nebyl masový vrah, ale sériový vrah. Překvapuje mě, že jste dokonce v tom popisu ten výraz sériový použili, ale pak jste to změnili, tak kde je problém? Druhým moc fajn počinem je dokument Paměti vraha případ Nilsson, který produkovala streamovací platforma Netflix. Mimochodem je to od tvůrců slavné kriminální dokumentární minisérie Od koťátek pracky pryč, hon na internetového zabijáka. Přibližně hodinu a půl dlouhý film podrobně popisuje život a vraždy skotského sériového vraha Dennise Nilsona z první ruky prostřednictvím audiokazet, které byly zaznamenány z jeho vězeňské cely. V pořadu pak vystupují ještě další osoby, které se přímo či nepřímo podílely na vyšetřování. Popřípadě byly nějak jinak zpřízněny s Dennisem Nilsonem. Tenhle ten dokument se pak skvěle doplňuje s loňskou sérií od BBC, která se jmenuje The Nilsson Files. Shodou okolností k tomu, abyste si tuhletu sérii přehráli, potřebujete VPN. Mrk mrk. Série je zaměřená na vyšetřování Nilsonových zločinů a vysvětlení, proč hrůzného vraha odhalila v podstatě až náhoda. Ptá se také, proč jsou dneska jeho oběti téměř zapomenuty. Filmaři zde taktéž hovoří s policisty, kteří zde vyjadřují lítost nad předčasným ukončením vyšetřování. Mimo jiné série ukazuje i možné pochybení policie, která dostatečně neprošetřila případ Andrewa Howa, který Dennisovi utekl. Stalo se tak ještě před druhou Nilsonovou vraždou. Kdyby tak policie učinila, mohly následující oběti žít. Policie se taktéž více zaměřovala na stíhání homosexuálů než na jejich ochranu. Po částečné dekriminalizaci homosexuality v roce 1967 se policejní obtěžování zvýšilo a zatýkání gayů raketově vzrostlo na více než 1000 případů ročně během 70. a 80. let. Kolem vražd homosexuálů navíc panovala jenom malá pozornost médií kvůli ochraně před možným veřejným pobouřením. Jaký máte na to názor vy? No a v poslední řadě bych chtěl zmínit, že k případu samozřejmě vznikla i spousta knih. Jednu z nich sepsal během vězeňských let sám Dennis Nilsson.
Jde o tehdy nepublikovanou autobiografii s názvem Historie utonulého chlapce, přičemž název je odkazem na jeho představy o klidu po smrti a na jeho vlastní téměř smrtelné utonutí v roce 1954. Mluvili jsme o něm na samém začátku videa. Nilsson prý byl odhodlán své spisy vydat, nicméně mu to zakázalo britské ministerstvo vnitra. Po Nilssonově smrti se nakladatelství Red Door podařilo na memoáry získat práva a s pomocí vrahova nejbližšího přítele se podařilo jeho rukopis, který čítal více než 6000 stran, upravit do knižní podoby. Publikace vyšla v lednu 2021 a poskytuje vhled do pachatelovy minulosti, mysli a spousty let strávených ve vězení s maximální ostrahou, včetně jeho místního každodenního života. O určitou objektivitu se pak měla postarat předmluva kriminologa doktora Marka Pettigrewa, která poskytuje Nilssonovým slovům určitý kontext. No a na závěr bych rád doporučil knížku od asi nejslavnějšího autora životopisů sériových vrahů, Briana Masterse. Dílo se jmenuje Killing for Company, The Case of Dennis Nilsson, neboli česky Zabíjení pro společnost, případ Dennise Nilssona. Je z roku 1995 a jedná se o kriminální studii, která vznikla na základě rozhovorů přímo se jmenovaným vrahem. Ostatně její vznik popisuje i seriál Des, o kterém jsme si tady povídali. No a to byl náš pohled na případ Dennise Nilssona. Šílený, co? No a teďka si představte, že kdyby nebylo jednoho ucpanýho odpadu, tak by se na něj možná nikdy nepřišlo. Reálně mě děsí myšlenka na to, kolik takových sériových vrahů z minulosti ještě mezi náma běhá jenom proto, že nikdo nikdy neodhalil. A to nemluvím o Zodiakovi a těchto těch lidech, ale o těch, kteří se třeba nikdy ani nedostali do médií. Ale i tak, Nilssonovi jeho zločiny procházely tak dlouho, že u spousty jeho obětí neznáme jména ani to, jak vypadaly. No a co si myslíte o případu vy? Myslíte si, že podobně jako u Jeffreyho Dahmera šlo zločinům zabránit? Kdyby měl Nilsson jednoduše někoho, kdo by ho měl rád? Jinak zajímala by mě hlavně jedna věc. V závěru videa jsme mluvili o jedné Češce, která se s Nilssonem dopisovala a jejich vztah by se dal popsat jako přátelský. A má otázka zní, dokázali byste se takhle bavit se sériovým vrahem? Zvládli byste se oprostit od jeho zločinů a hovořit třeba o běžných každodenních věcech? No a co teprve rodiny obětí? Brali byste na ně ohled? A tady tím zamyšlením se s vámi pro dnešek loučím. Teďka to půjdu sestříhat, pak se musím vrhnout na abecedu strachu, pak musím dopsat nějaký práce do školy, který mě tam hodně strašej, a potom mám v plánu jet dneska na automobilový sraz, tak snad to stihnu. A třeba se tam s někým z vás potkám. Ještě než odejdu, tak bych chtěl poděkovat všem, kteří se na tohle video podívali, zejména těm, kteří mě podpořili a dali sem like, odběr, popřípadě video sdíleli, aby se dostalo k co nejvíce lidem. Chápete, krmíme algoritmus. Už jsme konečně dosáhli na 100 000 odběratelů, což znamená jediné, drahý těžítko je na dosah ruky. No a pro vás to znamená, že budu moct vytvořit nějaký pěkný speciál. Jste skvělí a moc si toho vážím. Děkuju. No a když už mluvíme o speciálech, tak brzy jeden vyjde na Hero Hero. Přes léto tam mám v plánu hodit několik bonusů, které kvůli kontroverzi nebudou moci být tady na YouTube. Takže se třeba uvidíme tam. No a samozřejmě nesmím zapomenout poděkovat sponzorovi dnešního videa, NordVPN, kteří si pro vás připravili tuhletu úžasnou akci. Odkaz máte dole v popisku. Ale teďka už fakt běžím, protože, jak by řekla Hanka Zagorová, spěchám, právě teď 5 minut zpoždění mám. Mám ráda horký čaj. Tím bych to asi ukončil. Mějte se krásně, skládejte básně a budu se na vás těšit u dalšího případu. Díky moc, jste skvělí. Čau.